Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Vláda prosazuje přijetí eura pro Českou republiku. Premiér Sobotka to řekl tento týden na sněmu hospodářské komory s tím, že je potřeba stanovit také termín přijetí eura. Podle Sobotky je prý evidentní, že se po volbách ve Francii a Německu zrychlí integrace eurozóny. A před volbami i po volbách musíme prý vést debatu, jak postupovat, abychom se udrželi v jádru Evropské unie, nikoliv na její periferii. A předseda Senátu Milan Štěch z ČSSD řekl, že cituji, Česká republika euro potřebuje, je to stabilizační prvek, konec citátu. Co na tyhle vládní blázny říct? Je skutečně tristní, když se do ekonomiky začnou plést lidé s tak výrazným deficitem ekonomického vzdělání, zkušenosti a myšlení jako pan Sobotka nebo pan Štěch. Po krizi eurozóny, která vznikla nejen kvůli Řecku a která bude mít pokračování v dalších jižních zemích eurozóny, může o stabilizujícím účinku eura mluvit vážně jen člověk na drogách nebo politik, který prostě plní zadaný úkol a zkouší nalákat lidi na sebevětší pitomost. Já a naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD jsme zásadně proti přijetí eura v České republice, jelikož to není pro naše občany přínosem. Ano, mnohým exportérům, včetně mojí firmy, by zavedení eura sice zjednodušilo biznis, jenže na druhé straně mince je skutečnost, že to způsobí jak destabilizaci ekonomiky, tak ztrátu další části naší suverenity. A samozřejmě také okamžitě zdražení všeho. A také prosazuji referendum o vystoupení České republiky z Evropské unie a následné navázání co nejužší spolupráce suverénních evropských zemí na základě platné smlouvy o Evropském hospodářském prostoru, takzvané EFTA, která všem garantuje nadále volný pohyb osob, pracovních sil, kapitálu a služeb. Ovšem bez diktátu Bruselu. Samozřejmě nás také čeká pokračování krize eurozóny a možná její rozpad. A já jako odpovědný člověk nebudu podporovat, abychom se stěhovali do baráku, který je na spadnutí jen proto, že pár vyvolených z toho bude mít slušný zisk. Mně jde v prvé řadě o běžné občany České republiky, na rozdíl od Sobotky a jeho vlády. Co si o tomto tématu myslíte vy? Napište mi do komentářů a jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte všem vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají v českých zmanipulovaných a prolhaných médiích. A já vám děkuji, že jste našli můj profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří, mějte se hezky a držme spolu.